Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 9. února 2021 a já vás vítám u zpráv, které budou v takovémto formátu. Nejdříve si dáme několik informací z domova i ze zahraničí, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové a nakonec si dáme jeden referátek z Nové republiky. Nejdříve se podíváme do Prahy. Je v Praze ještě něco normálního? No a pokud se děje něco normálního, je třeba zjednat nápravu. Takové děti. Napadne sníh a děti jezdí na saních. Ne však v Praze. Tam je draze a bobování v rámci ochrany zeleně je zakázáno. Že všude křičí, aby děti neseděly jen u počítačů a telefonů. Co s tím? To takový policajt, co chrání pořádek a zeleň, nehledí na vrstvu napadaného sněhu a chrání kopec Petřín, hlava nehlava. Jo, hřib, kdyby nesjížděl staromák na zadku, ale Petřín nemusel by čekat na novinářské výkřiky. Ještě, že máme ty hlídače demokracie. Ti teď mají téma napsaní a rozmazávají chování ošklivého měšťáka, co zkazil dětem radost z bobování. Jo, vyhlášky, ty se mění a radní taky. Vše bohužel k horšímu. Opustíme Petřín a podíváme se do sněmovny. Předseda sněmovny Radek Vondráček na dnešní schůzi vykázal z jednacího sálu nezařazené poslance Lubomíra Volného a Mariana Bojka. Neměli totiž nasazené roušky a nenasadili si je ani na jeho výzvu. Vondráček je poté nechal vyvést ze sálu. Přerušil kvůli tomu jednání. Ochranná služba je po několika minutách vyvedla. Někteří poslanci při jejich nuceném odchodu ze sálu křičeli fuj. Fuj, oškliví poslanci bez roušky, co se musí zviditelňovat před volbami. To víte, komedie je potřeba. Z České republiky se přesuneme na sever, do Polska. Zeman překvapil na summitu V4 v Polsku. Jako jediný neměl roušku. Ach, ty roušky. V Polsku dnes odstartoval summit zemí Visegrádské skupiny, jehož se zúčastní i český prezident Miloš Zeman. Na oficiálním uvítacím ceremoniálu s vojenskými poctami polský prezident Andrzej Duda přivítal své hosty. Český lídr ale přitom jako jediný na sobě neměl roušku. Dvoudenní summit by měl skončit zítra, to je ve středu 10. února. Prezident České republiky Miloš Zeman se včera vydal do polského Gdaňsku, kde se měl konat prezidentský summit Visegrádské skupiny a videokonference v rámci summitu Čína a země střední a východní Evropy. Ze záznamů z oficiálního uvítacího ceremoniálu je vidět, že Miloš Zeman jako jediná hlava státu neměl nasazenou roušku. Co k tomu dodat na snímku, který je z pietního místa, už Miloš Zeman roušku má. Takže jupí, pracovní návštěva Miloše Zemana, která odstartovala dnes v polském Gdaňsku, bude věnována hned dvěma událostem. Tou první je oficiální setkání prezidentů Visegrádské čtyřky, které bylo naplánováno na podzim.
a bylo odloženo kvůli pandemii COVID-19. Svou účast český prezident potvrdil již v prosinci, když polský prezident Andrzej Duda navštívil Prahu. Očekává se, že v rámci setkání budou projednány otázky pandemie, ekonomické spolupráce a klimatické problémy. Plánuje se také odhalení pamětní desky k 30. výročí založení Vyšehradské skupiny. Nouzový stav po šesté hodí lano trojkoalice. Vláda už po šesté požádá ve čtvrtek sněmovnu o prodloužení nouzového stavu o měsíc. Zatím platí do 14. února. Schválení je ale nadále nejisté, protože komunisté podporu odmítají. Překvapivě se však nabízí trojkoalice ODS, Lidovců a TOP 09, která naznačila ochotu při splnění několika podmínek za KSČM zaskočit. Vážení, nadáváte na Babiše? Já taky. Kdo nenadává, není Čech. Nicméně třeba si nalít čistého vína. Pod vládou s vykutálenou trojkoalicí by bylo mnohem hůř. Tito čekatelé na funkce jsou černou můrou naší budoucnosti. Zdraví a kondice národa jsou jim ukradené, jde o moc. Dobře vědí, že i podpora Babiše v nouzovém stavu neznamená, že mu pomohou, tedy pokud se nejedná o peklo, ale ještě naštvou jeho voliče. A podpora nebude zadarmo, bude diktát. Jen aby se nepřepočítali, lidé vědí, že s nimi to je zlouže pod okap. Tak tedy k podpoře koalice Babišovi. Pane Babiši, pozor, jste přece chytrá horákyně, tak se nepřepočítejte. Ještě jsme dnes nemluvili o COVID-19. Podíváme se na jednu zprávu ze Sputniku. Okamžitá nákaza i přes očkování vakcína proti koronaviru nedokázala ochránit zdravotní sestru ze středních Čech. Ve světě se objevilo několik zpráv o tom, že lidé onemocněli koronavirem i poté, co se proti němu nechali naočkovat. Nyní byl takový případ zaznamenán i v Česku. Jedná se o 48-letou zdravotní sestru Martinu z chirurgického oddělení jedné ze středočeských nemocnic, jak informoval deník Právo. Uvádí se, že dotyčná byla naočkována vakcínou od firmy Pfizer, a to už 13. ledna, nicméně i přesto se u ní projevila nákaza. Jen 3 dny po vakcinaci ztratila chuť a čich a nakonec ulehla s COVID-19. Zajímavé je především to, že zdravotní sestra byla od jara, kdy epidemie vypukla, prakticky denně vystavena riziku nákazy. Nákaza se jí však zdárně vyhýbala, a to i na podzim, kdy nastoupila na covidové oddělení. A když už se myslela, že nad koronavirem vlastně vyhrála, mýlila se. Po první dávce vakcíny totiž dostala rýmu, které však zprvu nepřikládala vůbec žádný význam. Říká, tomu jsem nepřikládala váhu, rýmu mám v tomto období běžně, jenže začalo být zle i mému partnerovi a pak zjistil, že se nakazil covidem. Když jsem 4. den po vakcinaci ztratila chuť a čich, test následujícího dne jen potvrdil, co už jsem věděla, řekla zdravotnice v rozhovoru pro deník Právo. Zdravotní sestra přitom dodala, že když dostala první dávku očkování, věděla, že ji v lepším případě ochrání z poloviny. Nákaza ale byla rychlejší. Vážení posluchači, jsem několikrát informovala o tom, jak ve Slánské nemocnici onemocněl personál poté, co byl naočkován firmou Pfizer proti COVID-19. Je to podivné. Lidé, kteří byli naprosto zdraví po vakcinaci, náhle onemocněli covidem. Že by to byla jenom náhoda, děje se tak tomu po celé Evropě.
A ještě tady máme takovou malou perličku z Dánska. Vývojáři přišli s řešením pro Dány, kteří chtějí mít jistotu, že se milostnými hrátkami nesprotiví nedávnému zpřísnění právní definice dobrovolného sexu. Mobilní aplikace iConsent umožňuje zaregistrovat zamýšleného partnera a odkliknout mu souhlas s aktem. Jeden souhlas platí 24 hodin a vztahuje se na jednu soulož. Dánu to však není po chuti. Tak, kdo by se jim divil, že? Dostali jsme se do další části bleskových zpráv, kde na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, který je z pondělí 8.2.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Existuje vážné riziko. Šéf WHO má obavy kvůli průběhu vakcinace proti COVID-19 ve světě. V tuto chvíli je už na světě více očkovaných proti koronaviru než nemocných touto chorobou. Varovné ale je, že 75% očkování v celém světě bylo provedeno v pouhých 10 zemích. Ukrajinský velvyslanec se obořil s kritikou na prezidenta Německa kvůli prohlášení o útoku nacistů na Sovětský svaz. Melnik označil Steinmeierovo prohlášení za absolutně nepřípustné přepisování dějin a přímým ignorováním obětí z jiných zemí. Na ruském ministerstvu zahraničí reagovali na Borelovy výroky na adresu Ruska, vyjádřili údiv nad tím, nakolik se liší jeho prohlášení na domácí půdě od toho, co říkal během návštěvy Ruska. V Německu se po vakcinaci obyvatelé domova důchodců nakazili koronavirem. Všichni obyvatelé zařízení, jeho pracovníci a jejich rodiny byli umístěni do karantény. Lidé v Rusku kroutí hlavou nad tím, proč se Navalny neomluvil veteránovi, kterého nepřímo urazil. Nestačil to. Voják ukrajinské armády se rozhodl přeběhnout na stranu Luganské republiky, ale jeho pokus byl zastaven palbou z vlastních řad. Jeho zranění pak ukrajinská armáda vykázala jako následek ostřelování z pozic Luganské armády. Ukrajinský velvyslanec v Berlíně Andrej Melnik prohlásil, že pokání a stud Německa za zločiny nacistů nejsou ničím jiným než propagace Ruska. Německého prezidenta obvinil, že zkresluje a přepisuje historii, zcela pominul, že v Kyjevě žije neonacismus plným životem a nikdo se s ním nechystá bojovat. Navíc na Ukrajině probíhá rehabilitace a heroizace nacistických zločinců, což je pro fašistickou zemi norma. Zároveň Ukrajina spolu se Spojenými státy nepodpořila rezoluci Moskvy o boji s oslavováním hitlerismu na valném shromáždění OSN v roce 2020. Opájí se pocitem vlastní velikosti. Další partner či konkurent Ruska se chce dostat mezi světové vůdce. Geopolitické ambice Turecka ale bolestně zasahují ekonomiku země a životní úroveň lidí. Vraťme se k původnímu stavu. Irán vystoupil s výzvou adresovanou Spojeným státům. Administrativa Joe Bidena zvažuje způsoby obnovy jaderné dohody. Ohrožení stability USA, oslabené vnitřními rozpory a konflikty se stále ještě považují za světového šerifa. Kyjev dostal rozkaz od USA. V Donbasu může znovu vzplanout válka. Nechvalně proslulý ukrajinský prezident Vladimír Zelenský v poslední době schvaluje velmi nezvyklá a nestandardní vnitřní politická rozhodnutí.
Neočekávaná reakce na příjezd zahraničních kurátorů Alexeje Navalného k soudu. Soud s Alexejem Navalným znovu jednoznačně potvrdil, že za blogerem stojí západní rusofobové. Bulharsko uživatelé sociálních sítí ostře útočí na své zástupce, kteří přijeli podpořit Navalného přímo k soudu. Lidé z vlastní země odsuzují tento krok jako nepřípustné vměšování do vnitřních záležitostí jiné země. Nizozemsko se snaží udělat tečku za případem Boeingu MH17. V těchto dnech nizozemský parlament zveřejnil zprávu o dokončení doplňujícího studia faktů kolem nečinnosti ukrajinských úřadů. Tragédii bylo možné předejít tím, že by se lety přes bojující Donbas odklonily na jiné trasy, což se nestalo. Nizozemský parlament ale shledal, že ukrajinské úřady neporušily žádné tehdejší předpisy. Je to jen další krok předem dohodnutému obvinění Ruska ze sestřelení tohoto letadla. Ruští vědci vytvořili zaručenou obranu před NATO. V NATO a USA už dávno vypracovali koncepci komplexních bojových operací. Ze stejného principu vychází ruská obrana proti těmto záměrům. Návrh předpokládá reakci na útok v podobě současných úderů nadzvukovými, operativně taktickými raketami a okřídlenými raketami s plochou dráhou letu a drony. Teprve poté pilotované letectvo. Smyslem je odradit nepřítele od útoku a v případě jeho zahájení nepříteli způsobit už v počátečním stádiu jeho agrese nečekané a nepřijatelné ztráty, na základě kterých by byl útok zastaven. Chtějí snad, aby ti lidé onemocněli? Japonce rozhořčila zpráva o vakcinaci obyvatel Jižních Kuril proti COVID-19. Japonská televizní a rozhlasová společnost NHK zveřejnila materiál věnovaný vakcinaci Rusů proti koronaviru na Jižních Kurilách. To nevypadá na celonárodní podporu. Rusové šokovali opozičního liberála svými odpověďmi v průzkumu. Nešlo o reprezentativní výzkum a ani otázka nebyla položena příliš nestranně. Ale i tak výsledky o něčem vypovídají. Na otázku, jste rádi, že zavřeli Navalného, se jen sypaly odpovědi typu ano, velice, je to zrádce vlasti, měli to udělat už dávno, měli ho zastřelit. Proč mu to všechno do této chvíle trpěli? Takové lidi je potřeba ze země vyhnat, odebrat mu občanství, kopnout ho do zadku. Už to začalo. Jihoafrická republika přerušila očkování vakcínou AstraZeneca kvůli nízké efektivitě. Že by pomsta za neúspěšné protesty došlo k vlně telefonického v uvozovkách zaminovávání důležitých objektů od Přímoří až do Moskvy. V řadě regionů Ruska kvůli hrozbám uložení bomby museli přerušit vyučování ve školách. Mezi uvozovkách koronou a politikou, jak Ukrajinci zůstali bez vakcín, do zahájení úředně avizované očkovací kampaně zbývá týden, ale vakcína pořád nikde. Ropa podražila na maxima za poslední rok a cena nadále roste. Ministr digitální transformace informoval o problému milionu Ukrajinců, kteří nemají na Ukrajině povolení k pobytu. Každý třetí Ukrajinec žije na jiném místě, než má vyznačeno v pasu. Počty nově nakažených v Rusku setrvale klesají. Denní počet nových případů je dvakrát nižší než na konci prosince. Litva vyzývá Ukrajinu, aby neustupovala. Prezident Gitanas Nauseda zdůraznil, že litevské úřady podporují veškerá úsilí Ukrajiny o vstup do Evropské unie a NATO.
Kravčuk navrhl, aby Ukrajina odstoupila od příměří. Nejlepší by bylo je vzít a vyhodit z Donbasu a Krymu. Zaslouží si to. V Donbasu na to náležitě odpověděli. Přejeli si Kravčuk, abychom se řídili principem zub za zub. Vyzývá tím k eskalaci konfliktu. Opravdu chce, abychom na každý výstřel odpovídali výstřelem. U japonských břehů se srazila ponorka s obchodním plavidlem. Přestože vzniklé škody a způsobená zranění jsou minimální, byl vytvořen krizový štáb pro sběr a vyhodnocení informací. Ruští námořníci zadrženi na druhém konci světa už mohou pokračovat v cestě kolem světa. Podle všech mezinárodních námořních zákonů mají právo vplout do libovolného přístavu, pokud posádce hrozí nebezpečí, a tato situace prostě nastala. Bill Gates vyjmenoval dvě největší hrozby pro lidstvo – globální oteplování a biologickou válku. Velitel, který se stal legendou už za svého života, nejvyšší představitel Doněcké republiky, uctil památku Givyho. Před 4 roky tragicky zahynul hrdina Doněcké republiky, velitel batalionu Somaly, plukovník Michail Tolstych, zvaný Givy. Bylo odhaleno schéma falzifikací výkazů ztráty v ukrajinské armádě. Na tomto schématu se podílí zástupci ukrajinské strany ve Společném centru pro koordinaci a kontrolu příměří. Příprava k atentátu na prezidenta Srbska. Jsou známy nové podrobnosti. Nedávno ministr vnitra informoval, že prezident Srbska se nachází v ohrožení, protože vyhlásil válku organizovanému zločinu. Saharský dech. Evropa se zahalila do oranžové mlhy. Byly zveřejněny záběry z evropských měst i lyžařských center, která se zbarvila do oranžova v důsledku spadu zvířeného saharského písku. Lehký mrazík, venku bylo příjemných minus 45 stupňů Celsia. Uživatele internetu okouzlilo video s jakutskými národními tanci při teplotách hluboko pod nulou. Zelenský se vyjádřil k ruské vakcíně. Občané Ukrajiny nejsou pokusnými králíky pro Sputnik V. Nemáme právo na nich experimentovat. Západ organizuje konferenci s partou kolem Navalného. Evropská unie, Ukrajina, USA, Velká Británie a Kanada uspořádali videokonferenci s týmem ruského liberálního blogera Alexeje Navalného. Kromě toho se minulý týden Polsko, Litva, Lotyšsko, Rumunsko a Česká republika vyslovili pro uvalení nových sankcí proti Rusku, zatímco Německo, Itálie a Francie trvaly na nutnosti ponechat Moskvě více času pro revizi rozsudku nad Alexejem Navalným, přičemž by tato otázka neměla být spojována s výstavbou plynovodům do EU. Biden zvrátil další Trumpovo rozhodnutí, vrátil USA do Rady OSN pro lidská práva. Maria Zacharová informovala, kdo stojí za činností Alexeje Navalného. Diplomatka upozornila na prohlášení Navalného štábu, který zcela jednoznačně potvrdil, že za činností této organizace stojí mocné zahraniční síly a finance. Putin informoval, kdo bude vládnout světu. Prezident zdůraznil, že vědecká a technologická suverenita je otázkou přítomnosti i budoucnosti Ruska. Lavrov sformuloval podmínku pro normalizaci vztahů s EU. Vzniká otázka, kdo se od koho vzdaluje. Jestli Rusko od Evropy nebo Evropa od Ruska. Prapříčinou ochlazení vztahů byla podpora protiústavního státního převratu na Ukrajině s jasně zřetelným protiruským zabarvením. Ještě před převratem na Ukrajině byly na naléhání jednotlivých členských zemí EU přerušeny práce na projektu už prakticky hotové smlouvy o
krátkodobých bezvízových cestách Rusů do EU. Záminkou bylo, že to nelze dopustit, pokud bezvízový režim nebude poskytnut i Gruzii, Moldávii a Ukrajině. V Evropě odpověděli na vyhoštění diplomatů z Ruska. Připomeňme, že byli vyhoštěni diplomaté z Německa, Polska a Švédska za účast na nepovolených akcích na podporu Alexeje Navalného. 15 starších lidí zemřelo po vakcinaci proti koronaviru v Nizozemsku. Smrt nastala 1 až 9 dní po aplikaci vakcíny. USA darují Ukrajině chladničku pro uchovávání vakcín proti koronaviru. Západ pokračuje v agresivním útoku na Rusku, oznámila Maria Zacharová. Západní země nadále podnikají agresivní kroky a vměšují se do vnitřních záležitostí Ruska. Zvláštní pozornost věnovala schůzce Navalného spolupracovníka s příslušníkem britských tajných služeb, se kterým dojednávali diskreditaci ruského bankovního systému. Byly zveřejněny nové termíny dokončení pokládky potrubí severního proudu 2 v dánských vodách. Termín byl zkrácen o měsíc, místo v květnu může být hotovo už v dubnu. Je připojen i seznam plavidel, která se podílejí na výstavbě. Severně od Doněcka došlo k tuhým bojům. Ukrajinská armáda používá těžké zbraně. Alžírsko projevilo zájem o výrobu ruské vakcíny Sputnik V na teritoriu země. Zelenský telefonicky projednal smlouvu na dodávky vakcíny se šéfem společnosti Pfizer Albertem Burlou. Psaki vysvětlila, proč Biden volal Putinovi dřív než jiným světovým lídrům. Novináři vyjadřovali údiv nad tím, že dal přednost Putinovi, který rozhodně není spojencem USA. Bylo to prý nutné kvůli záchraně smlouvy START 3. Profesor Kyjevské univerzity byl vyhozen z práce za kritiku totální ukrajinizace země. O výhazovu ho informovali ústně a přednášky prostě odstranili z rozvrhu. Vážení posluchači, dostali jsme se do třetí a poslední části bleskových zpráv. Teď na vás čeká článek z Nové republiky, který má název Ústavní soud a změna volebního zákona pro volby na podzim 2021, napsala Marie Neudorflová. Většinové rozhodnutí Ústavního soudu zrušit ustanovení volebního zákona o multiplikačním kvoru pro vstup koalice do sněmovny, aby koalicím stačilo pro vstup do poslanecké sněmovny pouze 5% hlasů, a zrušení Dontovy metody sčítání a bonusy pro vítěze voleb může mít velmi závažné implikace pro český národ do budoucna. Není to jen snaha ovlivnit říjnové volby tak, aby Babiš nemohl po volbách v říjnu 2021 sestavit vládu. Jak řada politologů píše, nelegitimní pokus o ovlivnění podzimních voleb je ve skutečnosti snahou o destabilizaci politického systému s dosahem na destabilizaci státu. Dontová metoda a bonusy pro vítězné strany byly zavedeny hlavně proto, aby bylo snadnější vytvořit parlamentní většinu, která je potřebná pro stabilitu, efektivitu parlamentu a pro demokratickou politiku. Atomizovaný parlament přímo demokracii ohrožuje. V případě odstranění zmíněných pojistek bude dosažení většiny mnohem obtížnější, neli nemožné. Dá se realisticky předpokládat, že budou vznikat nové malé strany s velmi specifickými úzkými zájmy či v těchto intencích. Jejich koalice v parlamentu budou mít potenciál blokovat jednání o čemkoliv,
co nebude v jejich zájmu, a naopak prosazovat zákony proti potřebám a zájmům většiny národa. Vůbec je divné, že strany mohou před volbami dělat koalice. Veřejnost pak těžko může kontrolovat jejich program a jejich plnění. V rámci vstřícnosti EU ke stále rostoucímu počtu menšin, včetně imigrantů, a její záměrné potlačování historické a kulturní identity národů a vytváření nových interpretací evropské historie 20. století je možné považovat v nesouladu s převažujícími názory lidí zemí střední Evropy a tím v nesouladu s demokracií. Deficit demokracie v České republice bude prohlouben krokem Ústavního soudu změnou volebního zákona ve prospěch posílení reprezentace malých stran. Je velké nebezpečí, že koalice malých stran v parlamentu mohou nepozorovaně vytvářet podmínky pro přijetí různých tlaků z Evropské unie, které nejsou v zájmu kulturní, sociální a vzdělanecké úrovně českého národa, ba ani v zájmu stability českého státu. Každý malý národ ví, že jeho celková úroveň vyrostla hlavně z vlastního vytrvalého úsilí a že zásahy zvenčí málo kdy přinesly prospěch, ale často tragédie. Poučení z historie bylo vždy nesmírně důležité a Evropská unie nám tuto možnost v rámci budování jakési říše nerovnoprávných názorů chce vzít ve formě přepisování dějin, a to i ve školních učebnicích. Co se týká jejího záměru prosadit zrušení dekretů Edvarda Beneše z roku 1945 s argumentem, že do EU nepatří. Zrušení dekretů prezidenta republiky by mohlo snadno vyústit v požadavek v uvozovkách restitucí majetku odsunutým Němcům, ačkoliv několikrát bylo dohodnuto s Německem, že minulost je uzavřená. Zapomnělo Německo a ostatní západní státy, jaká kolektivní zvěrstva napáchalo Německo národům Evropy rozpoutáním dvou světových válek? Dnes se politika EU začíná jevit spíše jako snaha Německa, jejího nejsilnějšího člena, pokračovat v politice tradiční německé expanze. Nevědí vůči osobnosti, že před Hitlerem bylo Německo demokratické a zvrat nastal neskutečně rychle a úspěšně, jistě i v důsledku malé znalosti Němců historie. Nedostatečné výchovy občanů k demokratickým hodnotám a v malém respektu k sousedním menším národům. Zdá se, že jejich inklinace k velikářským ideám a moci stále doutná. Nepozorují, že se některým potomkům těch, kteří s Hitlerem kolaborovali, stýská postracené moci a majetku, odňatému jim mezinárodními institucemi a smlouvami po konci druhé světové války. Zkoumá někdo, zda se do funkcí v EU dostávají jen lidé s demokratickým přesvědčením? Vědí, že respekt k národům, k jejich kultuře, identitě a integritě je jedním z atributů demokracie? V tomto ohledu ekonomický liberalismus a neoliberalismus jsou mnohem blíže fašismu než demokracii. Nehledě na nelegitimnost týkající se změn volebního zákona pro podzimní volby jen v kontextu zmíněných skutečností týkajících se oslabování demokracie v České republice, v této úvaze by mohlo být nahlíženo na rozhodnutí Ústavního soudu změnit volební zákon jako na vlastizradu. Tolik celý článek od paní Marie Neudorflové. Vážení posluchači, z bleskových zpráv je to dneska všechno. Se studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a těšíme se brzy. Naschledanou.